Centrum Amika ve Valašském Meziříčí pomáhá dospělým a dětem při psychických potížích a duševním onemocnění. Činnost zahájilo v roce 2011 službami pro dospělé. Od roku 2020 nabídlo pomoc dospívajícím a nezletilým zájemcům, nejprve od 15, později od 12 let. Nyní službu nabízí jako jediný ve Zlínském kraji už dětem od 7 let. U těch malých dětí, ano, jsou to nějaké takové ty strachy, nejistota, nějaké uzavírání se do sebe, problémy s komunikací nebo s nějakým tím začleněním. Tým je složen z 8 kvalifikovaných sociálních pracovníků. Určití pracovníci jsou pro mladší děti, starší děti, potom zvlášť pro ty dospívající. Máme k dispozici taky peer konzultanta, jak pro děti, tak i pro dospělé. To je vlastně člověk se zkušeností s duševním onemocněním a terapeutku. Prostory centra umožňují individuální i skupinovou terapii. Máme k dispozici konzultační místnost, která je využívaná spíše k takovým těm rozhovorům důvěrnějším, nebo hodně ji využívá taky terapeutka a klubovnu. Nechybí ani cvičící stroje, kuchyňka, keramická dílna, rozlehlá terasa a větší terapeutická místnost zvaná obývák. Pomáháme zprostředkovat lékaře, pomáháme hledat tu odbornější pomoc. U těch nezletilých, tam to máme ještě trošku rozdělené, u těch malých dětí od těch 7 do 15 let je to spíš ta práce formou nějakých her, nějakého cvičení, kde rozvíjíme kognitivní funkce, kde rozvíjíme emoční inteligenci, takže je to zaměřené spíš jako na ty hry. U těch starších potom, tam už se to podobá té práci s těmi dospělými, s tím, že k nám přichází většinou s nějakým akutním problémem a nemají ještě tu odbornou pomoc. Zájem o službu je velký, ale pořád ještě jsme schopni jakoby reagovat v celku rychle. I na nějaké akutní problémy? I na nějaké akutní problémy. Tam potom vyhodnocujeme opravdu tu situaci toho klienta a podle toho jednáme. V letošním školním roce zamířila Amika i do škol. Tento projekt má za úkol především prevenci duševního onemocnění a destigmatizaci duševního onemocnění. Centrum Amika najdete ve Valašském Meziříčí na Příčné ulici a nově také v Bystřici pod Hostýnem.